novou přílohou stanice Vltava. Od 15. března 1939 bylo území českého státu okupováno nacistickým Německem. Protektorát Čechy a Morava byl formálně zřízen o den později výnosem říšského kancléře Adolfa Hitlera. Nastalo 6leté období rasových šetření, zatýkání, teroru. Byl v takové době možný kulturní život? A nakolik se mohla uplatnit umělecká imaginace v prostředí cenzurních a personálních zásahů? Na tyto otázky odpovídá v pořadu Mileny M. Marešové literární historik Jiří Brabec. Ukázky z dobové poezie čte Aleš Vrzák a Jiří Hromada. Jaroslav Seifert, Zhasněte světla. Jen potichu, tak abych nestřás rosu, jež zachvěla se na konečcích řas. Jen potichu, jen tiše, bez patosu, té noci říkám, nebylas z těch nejstrašnějších. Do perutí strážných tvé tmy nás prudce zálil, ty noci vážná po těch lehkovážných, anděl, jenž s námi byl. A pokřik, jenž se válel po tvém plíši, když hrůzu tvou jsme mnuli ve dlani. Ten strašný křik, jejž podnes kde kdo slyší, ten zní mi dnes jak sladké volání. Zhasněte světla, abych nestřás rosu, jež zachvěla se na konečcích řas. Jen potichu, jen tiše, bez patosu si říkám, jaký to byl jas v té noci, když se všechno zatemnilo a každý jako stín se schoulil ke kameni. Já vím, že líp by tenkrát bylo zaslechnout dunění. České území bylo mezi lety 1939 až 1945 označováno jako protektorát Čechy a Morava. Pojem charakterizoval zřízení, způsob správy, kterou zde mocenskými a politickými vlivy zavedl totalitní agresor, nacistická říše. Nešlo o panství věčné, ba ani tisícileté ne. Temné stíny ale nepochybně mělo. Říká se, že v boji můzy mlčí. Jak tomu bylo za oponou boje v nebezpečném poklidu protektorátu? Můzy se utišit nepodařilo a v tehdejší literární tvorbě lze dokonce najít tendence vývoje a změny. Jak se vedlo literatuře a kultuře v období protektorátu? Na otázky odpovídá literární historik Jiří Brabec. Jak rychle se zúžil kulturní prostor po vyhlášení protektorátu Čechy a Morava? Ten prostor byl opravdu radikálně změněný, ale ne zase tolik, jak je často v učebnicích nebo i v některých studiích, protože podíváme-li se na českou literaturu, pak do roku 1941 těch omezení bylo alespoň ne tolik, jak se traduje, a díla, která byla tehdy vytvořená a vydána, patří k tomu nejvýznamnějšímu, co z 20. století máme. Čili můžeme říct, že ten radikální zlom byl v tom, že se zvnějšku mocensky násilím rozpadla ta jednotná intelektuální obec, která byla ovšem samozřejmě vnitřně diferencovaná, jednotná, myslím, jako česká intelektuální obec, ta se rozpadla, protože někteří autoři byli vyčleněni, byli to autoři židovští.
Ta restrikce autorů, kteří nesmějí publikovat, z začátku byla téměř nepatrná. Ještě v roce 1940 tu máme docela úvodníky o Tomáši Garriguovi Masarykovi. Samozřejmě ne jako prezidentovi, ale jako mysliteli. Do roku 1940 vycházejí nové knížky Karla Čapka, to znamená sebrané fejetony, které doposud nebyly vydány knižně. Čili můžeme říct, že mimo tuto radikální změnu, která se dotýkala židovských autorů, jsme toho tolik mnoho nepociťovali. Ty restrikce byly čím dál tím větší, ale nesmíme zapomínat, že ještě v 41. roce řada autorů, kteří později nemohli publikovat, publikovala. A tak se nám ta scéna protektorátní trochu rozlišuje do roku 1941, kdy, jak říkám, je postupně odbouráváno možnost svobodně tvořit. A po roce 1941, kde byl radikální zlom a česká literatura vlastně se musela zbavit těch nejvýznamnějších tvůrců. Takže vzniká literatura, tak jak tomu bylo později, i literatura, která je psaná do šuplíků, literatura, která je vydávaná a samozřejmě literatura, která byla v emigraci. Čili viděl bych tam takový radikální přelom v roce 1941. A myslím, že když se podíváme na celkovou kulturní tvorbu z té doby, tak také můžeme říct, že tam dochází k velkému takovému masovému konzumování české kultury. Tam například vzniká Talichův hudební máj, tam vznikají takové ty akce jako Měsíc české knihy, které opravdu se dostaly až do posledních vesnic. A tam vznikají takové výstavy, které později měly ten monstrózní charakter, ale začínaly jako manifestační, a to byly výstavy výtvarného umění, kde vystavoval třeba nejme tomu Jan Zrzavý, čili zvrhlé umění, tam byl v těch výstavních sálech. Proto, jako bych řekl, nemůžeme se na protektorátní kulturu a protektorátní literaturu dívat jako na cosi, co je kompaktního, celistvého. Ne, tam je velmi ostrý předěl v roce 1941, to je ta doba, konec roku 1941, kdy přichází Reinhard Heydrich do Prahy a mění se i kulturní scéna. Ivan Jelínek tolikrát. Tolikrát bylo řečeno. Anděl to slovo třímal. Tolikrát byl jsem napomenut. Však ono bylo nechtěno. Nač chápat, vidět, slyšeti slov, připomínek souvětí. A místo zpříma stál jsem sehnut. A místo dovod vnořen vermut, a místo v středu na obvodu, na místo bouří výše vzedmut, jistotu zradil jsem, čekaje na náhodu. To slovo klíč teď jiný třímá. Snad anděl, ďábel, či jen svod. V kamení nerozumím, když hřímá. V mých hadech ze svých babylonských vod. Bylo to silou protektorátní vlády, která mohla udržet kulturní úroveň, a slabostí propagace, která byla pro německou říši zásadní? Ne, myslím si, že to byla změna konceptu, jak se má říše chovat v protektorátu. Protože základní teze byla zdánlivě stejná. To je, že je to kulturní prostor, který patří do německé říše.
to je neměnné pro celý protektorát. Ale změna tam nastala a to dost z hlediska českého etnika radikální. A to je, že druhé období specifikovalo tuto kulturní sounáležitost do slov, která se neustále opakovala. To jest převýchova českého národa v intencích říše. A to bylo něco naprosto odlišného. To znamená, jestliže v tom prvním období se akcentovalo, že tady ta kultura má být poměrně chráněná oblast a také politická reprezentace to využívala, tak v tom druhém ta kulturní oblast je v podstatě zideologizovaná a ta, co neslouží této převýchově, literatura například, tak je samozřejmě silně omezovaná, zakazovaná, pronásledovaná. Josef Palivec, Tvá černokněžná tma. Tvá černokněžná tma, o máti má, mne má mý. Co děláš? Nezvěstná, má duše připadá mi. Rci, zda se naleznu. V svou hloubku fárám chvivě a při blikadle snu, jenž hoří zimomřivě, mohou tápu soumračnou a marně na dně jámy řeč hledám souznačnou. Nic neodpovídá mi. Bylo možné očekávat rozsah nebo vůbec dosah omezení v rámci protektorátu, protože samozřejmě určité zákazy, příkazy s tím vyhlášením přišly a zároveň od roku 1933 byl říšským kancléřem Adolf Hitler, byla občanská válka ve Španělsku, ty politické síly určitě byly známé. Bylo možné odhadnout, co se stane, když bude vyhlášen protektorát? Samozřejmě, že historici, kteří se orientují v té době, nacházejí jakási varování, počínaje Edvardem Benešem a konče našimi velvyslanci zahraničními tedy, anebo dopisovateli, jako byl třeba Richard Weiner, který, myslím, byl v tomto opravdu vidoucí, který o té nepevnosti a vnitřní problematice francouzské informoval i oficiální kruhy. Čili mohu říct, že jsou tady ty signály nesporné. Ale to, že přijde Mnichov v té podobě, jak přišel, to znamená, že suverénní stát se nemohl o svém území účastnit jednání. To znamená, byly tam ty 4 velmoci a ty Češi seděli v předsíni a čekali, co oni se dohodnou. Což je věc, která skutečně v dějinách je zcela ojedinělá v moderních dějinách. Tak ten šok české veřejnosti byl Mnichov. A myslím si, že ten šok poznamenal mentalitu národa, budoucí historii národa velmi silně. To znamená, že Češi se odstli v předsíni, kdy se o nich jednalo. To je jev, který musí poznamenat nikoliv jenom ty vedoucí nebo tu intelektuální vrstvu, ale to je jev, který poznamenává každého českého člověka. František Hrubín, Tíha země. I když zem rodnou z včelíny a hroby uzdvihne skřivan jednou písní, tíha dřív nepovědomá je v každém kroku mém. Na prach tu tíhu drtí výška pod křídlem ptačím. Ženo má, ji tebou poznal jsem. Pramenky prstů tvých je nabírána
světlými proudy nohou stéká a padá bílým splavem zad do tvého myšlení. A dechem tvým do mého dechu ústí, zdvihajíc nás a jedenkrát nad námi zkamení. Asi takovou vizí nejsilnější byly Čapkovy hry, ať je to Válka smloky, ať je to Matka nebo Bílá nemoc. Byl on informovanější? Myslím si, že ne, že dnes už máme dostupné téměř všechny archivy a to je Čapkův postoj, který dlouho zrál, který nebyl tak najednou aktuální, že by se chopil aktuálního tématu. Když se podíváme na Čapkovy články, například kolem roku 1934, tam najdeme celý Čapkův další vývoj. A jakmile Hitler se zmocnil vlády v Německu, tito lidé, zvlášť kteří byli vnímaví na jeho antisemitismus, což nebyli zase všichni, protože to považovali za jakýsi exces, který je jenom lokální i časově omezený a podobně. Ale myslím si, že řada osobností, jako byl Karel Čapek, právě v této agresivitě vůči jedné části obyvatelstva spatřovali tu katastrofičnost tohoto systému, který bude neustále mocensky narůstat. Jan Zahradníček, Zastavení 5. Do korun jabloní v rozpuku pohlížeje, zas cukrem hrdliček zřím blankit zítřený. Pupenec každý křížem vzňat se skvěje a dole pod stromy jde Šimon z Kyreny. Krajina oranic pro zastavení 5. Kříž bělajících cest na bedra bere si. Fialky prorážejí loňské listí sváté a skřivan hlíny hrst otřásá nebesy. Sníh čistě bělostný dal roušku Veronice. I třtina sloužila, i žluč a houba sní. Pod kříže ramena propastí souřadnice. Člověče, přiklekaje, neznáš váhání. Nejmytizovanějším možná konfliktem je konflikt spojený právě se jménem Karla Čapka a Jaroslava Durycha. Byl to opravdu konflikt daný těmi událostmi, ke kterým se schylovalo? Myslím si, že to nebylo motivované těmito aktuálními událostmi, protože už ve 20. letech ten absolutista Jaroslav Durych naprosto nesnášel a můžeme říct tentokrát bytostně nesnášel Karla Čapka v tom jeho relativistickém postoji ke světu a v tom jeho humanistickém zaměření. Katolicismus, ten integrální katolicismus, ten přece ví, jak má svět vypadat. Tam není žádná diskuse, tam není žádná rozprava, leda uvnitř toho systému, který to umožňoval. Ale ta vyhraněná potom situace jenom násobí tento konflikt, který je na jedné straně dnes bagatelizovaný a na druhé straně je používán jako kritika celého Durychova díla. I to prvé, i to druhé jako nevede k ničemu, protože výsledek je dán předem, ještě než jsme to vyslovili. Takže ta vnitřní rozpornost obou těchto aktérů je velmi značná a potřebuje analýzu, nikoliv hodnocení. Tím neříkám, že způsob, kterým Durych psal v roce 1937 a 1938,
ne později, je způsob, který člověk až zaráží tou naprostou neschopností jakékoliv rozpravy a takové, kde ten absolutismus, který je duchovní, najednou přerůstá v politickou nenávist. Ta tam je a zdá se, že ti obhájci Duricha na toto neberou dost zřetel, že vlastně ten postoj Durichův v této době neměl už nic co dělat s tou tradicí katolicismu, kterou bychom v té Evropě rádi samozřejmě spatřovali. Ivan Blatný, Malá variace. Čtvrtek 20 hodin. Na stole zápalky, cigarety, tabák, nůž a lampa. Mé nástroje. Už znáš mou hudbu z 5-6 věcí. Už znáš mou hudbu z 5-6 věcí. Můj malý zpěv. Jak syčí na kamnech, jak bublá v tichu. Zpěv okamžiku, který je jenom jednou v dějinách. Zápalky, cigarety, tabák, nůž a lampa. A na všem leží prach. Neslyšně klusající kůň jej nese na kopitu. Prach vymřelého bytu. Prach vymřelého bytu, naposled zvířený se ztrácí v dějinách. Čtvrtek 20 hodin. Na stole noviny, cigarety, tabák, nůž a lampa. Noviny Papandreou Pierrot. Nábytek divan, kredens, ornamenty. Můj malý zpěv. Liják sem šplíchá špatně zabedněným oknem. I v bytě zmoknem, i v bytě zmoknem. A ještě horší prkna zbudou na rakev. Sjednotila se česká kulturní obec? Ještě těsně před Mnichovem a těsně po Mnichovu tu byly akce, které sjednocovaly českou kulturní veřejnost a apelovaly na mezinárodní součinnost. Posílali se dopisy do Francie, Anglie, do Sovětského svazu. A je třeba říct, že řada významných autorů západních i východních odpověděla. Ale politika jde jinou cestou nežli protestní dopisy a můžeme jenom říct, že po 15. březnu 1939 už tu samozřejmě jakékoliv sjednocování na základě nějakých programů nemohlo být. To znamená, že tam promlouvala díla, literatura. Česká politika mizí, to je protektorát, to jsou jenom místodržitelé, to nejsou reprezentanti, i když se tak tvářili nebo chtěli být, národa. Reprezentanty národa byla literatura, umění, protože během 2-3 roků tu máme jedny z nejvýznamnějších prací, zejména v poezii, kterou ve 20. století čeští autoři napsali. A byla to poezie, která měla tu zvláštnost, že na jedné straně byla čtena jako protestní a na druhé straně si uchovávala velmi vysokou úroveň moderní tvorby. A toto je do značné míry zajímavé z toho hlediska, že většinou ta obraná nebo bojovná nebo politicky angažovaná nebo protestující poezie si ty prostředky příliš nevybírá a je jenom, bych řekl, časově velmi omezená ve svém působení. Změní se situace a poezie mizí. Kdežto tato poezie to zůstává. To je jev, který není doceněný, protože vznikla z odporu a přinesla nadčasové hodnoty. Tady musíme připomenout jednoho důležitého činitele, který vlastně dnes není vůbec znám, a to je čtenář tehdejší.
Dnešní čtenář a tehdejší čtenář, to je, jako bych řekl, Afričan a Evropan. To je ti, i když umějí číst, tak čtou naprosto odlišně. V čem ta odlišnost spočívá? Že stačila narážka v poezii, aby byla ihned interpretovaná. To znamená, lidé se naučili číst vlastně mezi řádky. A proto ta poezie, kterou dnes čteme samozřejmě jako velká díla, ale neumíme je číst těma očima tehdejšíma. Samozřejmě, že každé dílo se čte v různých dobách různě. Ale to čtení v totalitních systémech, to je fenomén, který je nedocenitelný. Protože v totalitních systémech ten čtenář, pokud se dostane k té tvorbě, a tady ta tvorba v protektorátu vycházela naprosto volně, rozpoznává třeba v metafoře. To, co dnes už jenom žasneme nad krásou té metafory, ale vůbec nejsme schopni rozpoznat, co vlastně bylo čteno. Co ta metafora vlastně znamenala. Já vždycky připomínám začátek básně Vladimíra Holana Sen, který vyšel v roce 1939. A ten začátek, a mám to z mnoha svědectví doloženo, který byl čten jako velké varování a jako velkou výzvu k čtenářům, si ho dneska neumíme ani pořádně přečíst, i když říkáme, no to je nádherná poezie. On tam má takovýto obraz. To, co by v rakvi součkem bylo, jako luna tvrdne nad městem. No to je přece krásná metafora. Ale tuto metaforu lidé četli jako přesné pojmenování stavu světa, ve kterém žili. To, co by v rakvi součkem bylo, jak luna tvrdé nad městem. Jen paprskům a větru zbylo ležatým písmem psáti v zem o všem, a teď je něco nádherného, co nebe nepřijímá. Z čeho je boží ruce zima. Té ruce, a teď přichází to čtení, jež má políti benzinem dějin blízké časy a lupou hněvu zžehnout asi hlad, lup a krve prolítí. Tady ta strofa, jak říkám, dodnes může být čtena jako jeden z vrcholů té české poezie těch let, ale ona tenkrát byla čtena jinak. Stačilo, aby Jaroslav Seifert ve své básni Světlem oděná měl obraz, jak v podstatě vojácké boty zní katedrálou a všichni věděli, co čtou. Nejde jenom o tyto jednotliviny, jde o ty celky. Takže my máme během 2 let díla, která, jak říkám, do dneška mohou být předmětem vášnivého čtení, jakéhosi nalézání té minulosti. A to jsou díla Josefa Hory, Jaroslava Seiferta, Františka Halase, Josefa Palivce a mohl bych takhle mluvit dál. To všechno vzniklo během 2-3 let. To je to první období toho protektorátu, který samozřejmě velmi v literatuře souznělo, jak se chovala česká společnost. Česká společnost tehdy plnila sály, hudební sály. Při Smetanovi vstal celý sál a byla to jakási demonstrace všem srozumitelná. To byla doba, kdy byly poutě. V 39. roce, kde kazatelé mluvili k davu tak otevřeně, že si za to vysloužili třeba vězení. Čili ta obec, to etnikum je jakoby sjednocované, není na něj vynakládán velký teror, i když samozřejmě lidé od 1.
dne byli zavíráni, mučeni a posíláni do koncentračních táborů. Ta velká akce několika vlastně set českých intelektuálů 1. září 1939 je známá. Poprava řady lidí, to jsou věci známé. Nicméně to prostředí do toho roku 1941 bylo, řekl bych, tak jako zcuknuté dohromady, neboť se našly symboly, které mohly reprezentovat to širokou českou obec. To byly symboly tradice. Znamená to, že v literatuře to bylo něco výjimečné, nebo pro literaturu, pro slovo, pro sdělení? Ne, myslím si, že ta dějinnost je obsažena téměř ve všech dílech, těch básnických dílech. Někde je to přímo, jako třeba básně o svatém Václavu, svatém Vojtěchu, u Jana Zahradníčka, ale u všech těchto autorů tam dějinnost, to jest kořeny, českost hraje velkou roli. Nejsou to díla, která by pouze reagovala na čas, nebož jsou to díla, která se opírají o čas, který minul. Někdy velmi hluboký čas. Čili ty symboly jsou rozdílné, jsou u tvůrčích lidí vytvářené, u té masy lidí připomínané. To znamená, jak ty křesťanské symboly, tak i symboly české státnosti. A nebo jakou vlastně roli ty Češi hráli v Evropě. V roce 1939 Vilém Mathezius uspořádal takový velmi obsáhlý sborník, co dali Češi Evropě a světu. To bylo to ponořování se do těch tradic českých. Ale tady bych upozornil na jednu nádhernou věc. A sice v té době mnoho lidí, například Josef Čapek, abych vzpomenul, Václav Černý, ale řada dalších, Bedřich Václavek, upozorňovali, že nikdy se národ nesmí schoulit do tradic. Že tradice jsou buď životné, to znamená přítomné, iniciační, a nebo jsou to tradice, které naopak podlamují tu důvěru toho národa. Když si uvědomíme, že tato diskuse o tradicích proběhla v roce 39-40, tak tady najednou vidíme, jak ta moderní kultura tu přece jenom stále působila jako jistá norma, jako jistý usměrňovatel těch návratů, protože ty návraty jsou často pohodlné. Lidé se za nimi skrývají, oni je k ničemu nezavazují, jenom je spojují. Ale aby byly tradice něčím životným, o to usilovali čeští básníci, čeští spisovatelé v té době velmi intenzivně. Například Vančurovi obrazy z dějin národa českého nejsou nic jiného, nežli z dějin vybrat to, co může iniciovat to myšlení té přítomnosti. Samozřejmě, že historický rozměr tam hraje tu hlavní roli, když je to historická záležitost. Ale ta historie, jak my víme, může být nazírána z nejrůznějších stran. A nejoptimálnější nazírání je nazírání, že se díváme z toho palčivého pocitu přítomnosti. Dějiny vám buď předesílají řadu událostí, dějů, ale jenom některé ty události a děje pro vás znamenají dialog, rozmluvu.
Některá ta minulost představuje jakési utišení, že nemusíš nic dělat, seš zabezpečen. Ta druhá minulost říká, žádné zabezpečení neexistuje. Všechno záleží na tobě, na přítomnosti. A já se k tobě obracím, aby si se mnou hovořil. A z tohoto dialogu, který nikdy nemůže být jenom souhlasný, vzájemně, vzniká právě nová hodnota. A to myslím, že ten protektorát v té první fázi přinesl. Vladimír Holan, chór Hlasatel. Dám bez mrazivé lásky odpověď teplých strof. Když ptáte se, tak z lásky o svatém duše slov. Jsou ještě sny, ano, jsou ještě básnici a kouzlo zotvíráno čeká jen na snící. Netřeba bráti proutek a teprv zaklínat. Už slyším hlasy loutek. Kdo neslyší je snad? V zapomenutí bráno smí bytí dvakrát žít. Jsou ještě hry, ano, jen do tragična jít hlouběji do osudu. Na oné cestě list sám obraceti budu, leč knihu vám je číst. Bylo by možné říct, že je to nehledě k tomu, že byl protektorát, ale že to byla doba připomínání si českých tradic, toho dobrého z minulosti. Historismus naštěstí v té první republice byl vykázán za ohradu. Přítomnost byla v první republice něco dominantního. A všechno tomu bylo podřízeno. Oslavy svatováclavské v roce 1929 nebyly příliš šťastné. Pro literaturu přímo bych řekl mimo jedno dílo Jaroslava Durycha téměř nicotné. Hry, které byly napsány na svatého Václava, jsou věci, které jsou spíše k úsměvu nežli k inscenaci. Připomínky, které byly v té době jako historické připomínky tradic, byly v podstatě určeny odborníkům. Rezonance této tradice tam nebyla velká. Samozřejmě, že katolická církev si přála, aby byla velká, ale nebyla. Na rozdíl od barokní výstavy v roce 1938, která měla velký objevitelský charakter, ale která přišla právě v ten čas, kdy se k té minulosti už vztahoval ten kritický přístup a jenom díky jemu se najednou zjevovala ta velikost baroka. Obranáři nikdy nedělají dobrou práci. Dělají vždycky dobrou práci kritici, kteří se vlastně pouští do sporu, jsou poraženi, vítězí, ale je to cosi, co zajímá intelektuální obec nejvíc, to je, že z toho sporu vznikají ty hodnoty. A ta šťastná doba 38. roku ve smyslu šťastná historizující byla velmi plodná. Oldřich Mikulášek, Tanečnice. Co ve mně přávalo si kvést, že jako bys to věděla a jako krásná rovná voda ptala se sňadra, zda se podá tomuto živlu a proč jest. Tak tlukouc křídlem anděla pozvolna vzlétla zcelá zemdlelá a noha tvá se zase kladla do šlép její, těch napajedel plachého ptactva, sotva déšť naplnil prázdné důlky cest a skalil oči kroků slepé pro sestoupení velkolepé. Na nebi bylo plno hvězd a jako bych to dávno věděl, že paže tvé hned každou zváží,
Chvěl jsem se strachem o závaží ňader, jež chystala se vznést. Jak vypadala realita třeba kulturních rubrik novin tehdejších? Zas bych tady upozornil, že je rozhraní 1941. Uvědomíme si, že do té doby vychází kritický měsíčník Václava Černého, ve kterém jsou stati, které když dneska čteme, tak nevěříme, že byly tištěny. Například stať Kultura a charakter, která vlastně napřimovala, která určovala chování intelektuála důstojné, českého intelektuála moderní ražby. To jsou stati, které byly tištěny, bylo o nich hovořeno a do toho roku 1941 tedy tady máme poměrně dost, bych řekl, sféru, ve které je česká literatura a vůbec české umění dominantním zájmem všech denních, týdenních a jiných listů. To znamená, kultura tu najednou se stává reprezentantem celého českého života. A z toho důvodu noviny například rozšiřují kulturní rubriku ne na celou stránku, ale na řadu stran. A všechny noviny, nejenom jako před válkou přece jenom víc pozornosti věnovaly listy, jako byl Národní osvobození nebo Lidové noviny, víc věnovaly pozornosti kultuře. Ale tentokrát poslední deník, lokální, má ohromné kulturní rubriky. To znamená, že čtenář vlastně dennodenně, pokud četl noviny, se musel s kulturním světem seznámit. Vycházely tam na pokračování dlouhé prostě vzpomínkové seriály. Vycházely tam na pokračování ankety o české kulturní minulosti. Prostě, když se dívá člověk na protektorátní noviny do roku 1941, tak jenom žasne. Jiná situace je po roce 1941, protože řada těch reprezentativních orgánů, jako byl kritický měsíčník, byla zastavená a od této doby vlastně i noviny omezují ty kulturní rubriky, nemizí nikdy, jsou pořád, bych řekl, vzhledem k dnešnímu stavu novin výjimečné, a to až do konce války. Nicméně vzhledem k tomu prvnímu období je vidět, že ta restrikce tam přišla. Literární kritici se zabývali dílem, které vyšlo, jenom taková díla mohla být pochopitelně vzata v úvahu a tím pádem ten svět vypadal jako poměrně svobodný, protože není pravda, že tam byla kritika, která jakoby si řekla předem, žijeme v tíživé situaci, nesmíme být přísní tolik na autory. Nic takového neexistovalo. Nebyla chuť k polemikám veřejným, protože se autoři obávali, že budou zneužity tyto polemiky. Takže například takový prudký výpad Václava Černého proti Františku Kožíkovi, když vydal ten svůj slavný román Poslední z Pierrotů, ten odsudek Černého byl velmi ostrý a obrana pochopitelně autora byla také publikovaná, ale nebyla ani z jedné, ani z druhé strany, natož pak z třetí strany, která se na to dívala, příliš jako chuti, aby to pokračovalo. Čili to bylo samozřejmě velká slabina literární kritiky, která na jedné straně dospívala k svému vrcholu v dílech třeba, myslím tím kritikách a vůbec ve statích a studiích Václava Černého, A.M. Píši. To byly osobnosti, které opravdu oslovovaly čtenáře. A v druhé části toho protektorátu ta literární kritika jakoby se přesunula na nejmladší generaci. Takže všechny ty známé osobnosti po roce 45, kteří vlastně určovali ráz té doby, kritici,
myslím tím skutečné kritiky, začínaly v té druhé polovině protektorátu. Samozřejmě ten prostor nebyl příliš velký, ale oni ty první dětské krůčky si tam ověřovali. Myslím tím třeba na jedno z těch opravdu velkých českých kritiků Jana Grossmana, který začínal právě v té druhé polovině protektorátu. Čili jestliže v druhém období protektorátu byla základní směrnice nacistické moci omezit kulturu českou ve prospěch agitačních, propagačních textů, tak tam to krásně vidíme. V druhé polovině toho protektorátu dominuje jeden typ literatury. A to je literatura, která popularizuje nacistickou ideologii. Když se podíváme na ten rozsah, co bylo vydáváno, tak zjišťujeme, že ta propagandistická literatura se to dostává do čela. A její obnož, to jest beletrizovat tuto ideologii, podivuhodně našlo nesmírně velkou odezvu u českého obyvatelstva, a to jest v příbězích určených mládeži, kteří byli většinou překládány z německých textů. Byly velké soutěže mladých čtenářů těchto agitačních, ale příběhů je třeba říct, kdy stateční němečtí vojáci zničí své nepřátele, objeví špiona a všechna taková ta klišé se tu znovu objevuje, ale s ohromným ohlasem. Když si uvědomíte, že v roce 1944 byl plný velký cirkus mladých lidí, čtenářů, kteří soutěžili o první ceny ve čtení těchto škvárů, tak si říkáte, něco se tam muselo stát. Protože ty školáky tam nikdo nehnal, ty tam šli dobrovolně. Akce, jak jste se setkal s německým vojákem, měla ohromný úspěch v Čechách. Jsou to věci, které, znovu říkám, jsou příznačné, já je vypichuji z toho velkého množství jiných jevů, proto, aby bylo zřejmé, co se tu stalo tím heidrichovským terorem. Ten strach byl všemocný. Jiří Orten, Nenapsaná. Vezmi si plášť, ať neprokřehneš zcela, a zavři oči, abys neviděla. V takovém nečase takovou cestou jdu. A od toho bělma, jež jsem zakrvácel, těch západů, kterým jsem slunce vracel v krutějším západu. A ona prostinká a ona nenapsaná, ona jež věděla, ta matka mého rána, ne veršem, pláčem sténá. Mluvil jsem slovy, stichám také jimi. Vzala mi víru, život navrací mi. Jsou odpuštěna. Může to znamenat, že v těchto totalitních systémech na úkor fantazie vítězí masovost, přizpůsobení se, standardizace určitá? Mně se zdá, že ten základní princip všech diktatur a režimů fašistických, komunistických, nechtěl bych to směšovat, ale jeden rys tam je u všech těchto totalitních systémů. A to je totální nárok na člověka. Ten systém má na vás totální nárok. Podle vývoje toho systému je ten totální nárok uplatňován terorem, hlazením po hlavičce, přizpůsobováním se vašim představám do určité míry, aby vás ten systém oklamal. Ale má spoustu v zásobě těchto postupů pro jednu jedinou principiální věc. A to jest, máme na tebe totální nárok.
A jestli tam působí strach, anebo zvýšení přídělů, nebo nějaká propagandistická teze, která vyhovuje části obyvatelstva, například o sociální otázce, tak to už je otázka, jak pracuje ten systém. Ale že by byl nějaký totalitní systém, který by tento jediný princip jako zcela opouštěl, tak se rozvrátí. Ten systém nemůže existovat bez toho. A teď si představme, že v tom protektorátu systém po roce 1940 byl velmi variabilní. To nebyl jenom teror, to bylo i namlouvání české společnosti. To bylo i propagandisticky využívané chyb, kterých se dopustila Demokratická republika toho 20letí. To bylo velmi, bych řekl, jako variabilní. Tam se nemůžeme představovat, že oni byli nějací, bych řekl, hlupáci, kteří neumí nic jiného, nežli poslat člověka na smrt. Ne. Oni dovedou, ty nástroje si stále vytřibuje, aby byli jemnější. A každý ten totalitní systém s těmito nástroji pracuje velmi obezřetně. To znamená, tam jde o výsledek, nikoliv o prosazení nějakého úmyslu, kterému někdy někomu se zrodilo v hlavě. Ne, tam prostě jde o to velmi citlivě nalézt, jak působit na to obyvatelstvo, aniž samozřejmě porušíme základní princip. Totalitní nárok. A samozřejmě literatura s tímto otevřeným totalitním nárokem nemůže vlastně fungovat. Ivan Blatný, melancholické procházky. Pláň se ti otevírá, když míjíš dlouhou zeď zelené zahrady. Zeď mrtvých na centrálce. Buš do ní zoufale a čekej odpověď. Jen vyplašený pták odlétá, mizí v dálce. Jen vyplašený pták odlétá oblohou. Skotačil na hrobech a hvízdal v keřích smrti. A smyčka lítosti se zadrhuje, škrtí. Sleduješ jeho let, olovo na nohou. Sleduješ jeho let, jak lehounce tam pluje, jak jizva na nebi se zvolna zaceluje nad poli lukami a kolébáním vod. Ta rýha stříbrná, ta rýška, nit a bod. Byl protektorát momentem, který nějak zásadně narušil vývoj české literatury? Když jsem tu hovořil o tom, že ty první 2 roky nebo téměř 3 roky protektorátu byly tak významné pro českou literaturu, že tam vznikla díla, která jsou dodnes velmi živá, přece jenom ta díla je to jakési vyvrcholení těch předcházejících tendencí. Ale uvnitř protektorátu se už rýsoval jakési nové paradigma. To znamená opouštění těchto tradic moderny, avantgardy, její revize. A ta samozřejmě nemohla příliš vyjít na veřejnost. Takže chtěl bych to poukázat na 2 takové okruhy, které tuto reakci proti předcházející tvorbě i proti této vrcholné tvorbě, o které jsem tu hovořil, tam byly. A sice jedna, kterou inicioval do značné míry, respektive teoreticky odůvodňoval Jindřich Chalupecký, to je ta slavná skupina 42, která se odvracela od té tradice avantgardy, která byla postavená na metaforice, co se týče básnictví, a na perspektivismu, co se týče celého směrování. Avantgarda míří k
něčemu. Kdežto to paradigma se opíralo naprosto o jiné konstanty. Přítomnost. To znamená, proti tomu směřování k něčemu je ta horizontála. To znamená odvrat od té bujné metaforiky, která dospěla skutečně k zázračným vrcholům. Český jazyk v té době mohl zmoci vše. A tam právě šlo o to změnit ten jazyk, přivést ho znovu k realitě, té syrové realitě, takzvaně neobrazné, civilní. A tento proces byl pochopitelně tím protektorátním, protože vznikal v tom druhém období, byl pochopitelně jakoby likvidován. Jenom málo bylo patrno, že se tu toto směřování jiné odehrává. Vyšla první knížka Jiřího Koláře, Křest tajné básně, první sbírka Josefa Kajnara, ale ostatní jejich tvorba do konce protektorátu, a bylo jí hojně, vyšla až po roce 45. Druhá taková tendence byla, že se tu objevil nový surrealistický okruh po skončení toho velkého období předcházejícího, který nesli už mladí lidé, kteří vlastně revidovali ideologický koncept surrealismu, samozřejmě velmi nejistě. A ti se nedostali vůbec z protektorátu ke slovu, teprve až po roce 45. A tam je zajímavá, jedna taková noc zajímavá. Je tam jeden tragický moment. A sice to období 45, 47, 8 do února bylo příliš krátké. A přitom ta tendence, která vznikala jako revize avantgardy a modernismu, měla už tu řadu významných děl a ovlivnila i část mistrů, jako byl třeba František Halas. Když si vezmete jeho ladění, tam máte pravidelný verš s tou kultivovanou metaforikou, rýmovaný, a pak najednou přichází sbírka A co? A tam máte rozbitý verš, naprosto civilní, bojící se metafor, které vždycky jakoby posunuli tu pravdivost někam, kam ten básník nechce. Stejně tak i Zahradníček. Kdo se podívá na jeho válečné verše, vidí tam pravidelný verš, někdy až únavně pravidelný, po válce. Je to rozbitý verš, který ale v Lasaletě a v pozdějších dílech je najednou schopný postihnout to, oč vlastně v té době běží. Čili ta orientace k přítomnosti, k té horizontále, byla nesmírně velká, jenomže krátká. A znovu byla potom únoru samozřejmě zlikvidována. Čili my tady máme tragické období, kdy něco vzniká, je to nesmírně latentně perspektivní a nemá čas vykrystalizovat. Jiří Kolář, Večer. Okna se vzpínají. Za stoly usedá večer. Lampy kvetou a v obnažených zdech se tančí. Hudba prchá kolem domů. Na řeku se snáší hvězdný déšť. Pár milenců nakoupivší u párkaře, líbající se za každým soustem, míří na Karlák. Víly nakloněné přes zábradlí plivají na hladinu a počítají.